Rozhovory Ondřeje Němce s bojovníky. Fightcast. Když jsme se bavili o těch neduzích toho současného MMA nebo bojových sportů celkově, tak co se týká nějakého toho marketingu, právě ten trash talk, tak to jsme řekli. Ale ty jsi taky veliký bojovník proti dopingu. Já vím, že vlastně nechceš tolik o tom už jako mluvit a křičet to, protože zaprvé to asi člověk si připadá trošku jako sám debil. Proti davu. Nebo je to prostě takový, že s tím nemůžeš nic moc udělat. Mm. Ale ty sám si nikdy neskusil nic, co se jako nějakých nepovolených látek týká? Přizdej to. Všechno, vyzkoušel jsem. Všechno, co existuje, všechno, co je na trhu. Ale ne, já už prostě jsem se jako vyřval tady k tomu. Mm. Já sám nic nezměním, nic se nezmění, nemějí to žádný organizace. Co má akorát systém, tak je UFC a to má opravdu přísný, možná ještě víc než cyklistice, a to je co říct. Protože jako opravdu jejich kvalita těch dopingových testů je ohromná. No, je to velký asi jako neduch, ale ty borci na to dojedou a někteří už na to dojíždějí. A koho pak myslíš? Tak. Fightcast. Je zajímavé, že jestli se na něčem shodnou kritici dopingu a ti, co dopují, tak musím říct, že třeba Jakub Milner, respektovaný rozhodčí a trenér, tak ten říká, sype tady jako 80% a vždycky za to schytá nějakou i kritiku a tak, jak je to nesmysl a podobně. A pak ti, nemůžu jmenovat, ale pak ti někdo, kdo s tím má tu zkušenost, říká, stejně tady všichni sypou. Tak jaká je podle tebe pravda? No, tak je to, ale to není jako jenom v našem sportu, to se stačí zajít do fitka a tak, jak se jako tyhle ty látky dostaly mezi lidi, je jako crazy. Mladí borci, co ani jako nesportují nic, tak jsou nadplní jak závodní koně. Ale říkám, já jako to sám nějak nezměním a je to jejich věc. Když přistoupíme na to, co říkal Kuba Miller, tedy že 80% nebo bůh ví kolik, to znamená, že je velká pravděpodobnost, že přece už si párkrát nastoupil proti někomu? No je. V čem je to znát? V čem je to pro tebe jako někoho, kdo nebezpečný? Já vím, že to je možná zní laicky nebo naivně ta otázka, ale přesto, ať mají lidi představu. Síla, tvrdost, rychlost, výbušnost, vytrvalost. No, je toho hodně. Nějaká agresivita, si myslím, že tam jsou taky látky na tohleto. No, je pravda, že se hodně řešilo, jakože, že bys i OKTAGON v jistou dobu o tom uvažoval, že snad bude řešit stimulanty. Řešil jsem to s Ondrou Novotným tohleto a mělo by to být asi na stole, no, že tímhle s tím by měli jako odstartovat. Stimulanty znamená, že ten člověk se nakopne, když jde do zápasu. Hmm. Vím, že o některých zápasnicích kolují fáby, že se tak nakopli, že pak zmátili třeba partnerku skoro po zápase ještě v tom vypětí. Hmm. Poznáš toho člověka proti sobě, kdo je takhle? Jo, poznám asi, no, tak 2 roky jsem byl s feťákama, to je dost jako podobný stav. Jak jsi byl? Jakože v tom vězení. No, takže to má jako podobné jako účinky. Těkavý, rozšířený zorničky a no. Je z toho strach? Ne, tak hele, většinou víš, proti komu jdeš, víš, jak nastupuje do zápasů a víš, co máš čekat, no. Ovlivnil výsledek nějakého zápasu, myslíš, doping? 100%. Tvůj? Mm. OK. Mm. Asi to nebude o výhrách. Ale budeme konkrétní. Já nevím, tak s jedním českým borcem, tak se mi doneslo, že po Hradci scháněl EPO. To si myslím, že hodně ovlivnilo náš zápas. To spíš ty cyklisti, ne? Vždycky ty. U cyklistů to scháněl, no. Ano. A pár jako zahraničních. Já ve finále jako jsem tak průřezama celou kariéru jsem vždycky nastupoval proti někomu takovýmu. Fightcast.
A u něj jsem fakt jako viděl ten strach v těch očích, nebo u dvou takových podobných to bylo, že teď jako nemají kam jít. No, byl jsem napaden jedním mužem odtamtať. Nakolik je tohle pro tebe téma? Pro tebe jako zápasníka UFC?